Jsem Jean-Pierre. Bonjour. Peču ty nejkřupavější bagety, jaké jste kdy jedli. 200 krámků po Evropě. Krámků, kde za své peníze, kromě bagety, ucítíte něco jako rodinnou pohodu. Uslyšíte vlídné slovo, nějakou tu historku, drb z okolí. Někdy se ptám sám sebe, jak já, kluk z Paříže, syn malého restauratéra z předměstí, takhle vyrostl. No jo, bylo to tak. Prázdniny odmala, co pamatuju, jsem trávíval u dědy v malém pekařském krámku poblíž Montpellier. Táhli se tam lidé ze širokého okolí. Nejen pro voňavé a křupavé pečivo, i pro tu pohodu, kterou děda šířil. S každým porozprávěl, zavtipkoval, dětem přidal nějaký pamlsek. Jeho croissanty, Motal jsem se kolem pece i v krámku, ale brzo jsem i dost pomáhal. Zajímalo mě tam všecko. Učil jsem se. Když už jsem měl, aspoň podle dědy, dost rozumu, svěřil mi tajemství svého křupavého pečiva, které vydrží i pár hodin po upečení. Byla to přísada do těsta, kterou vynalezl jeho otec, můj praděda. Cože to je? Kde pak? Rodinné tajemství. Dospěl jsem, dostudoval a rozhodl se. Rodinnou restauraci jsem přestavěl. Kamenná pec, malý krámek, pekařství à la dědův podnik u Montpellier. Z první várky těsta jsem nadělal chleby, bagety a obtiskl do nich své jméno Jean-Pierre. S čerstvým pečivem jsem obešel známé, ale i neznámé, případné zájemce. Sledoval reakci, zapisoval si jejich připomínky, podněty a podobně. Ohlas byl vesměs příznivý. Objednávky i od velkých restaurací a hotelů se brzy jen hrnuly. I krámek byl stále plný spokojených zákazníků. Jako děda jsem se pokoušel s pečivem šířit i onu pohodu, ale ouha. Do velkoměsta se to jaksi nehodilo. Sem tam mě někdo okřikl, ty historky ať si nechám od cesty. Ale co? Lidí, kteří chtěli ke křupavé bagetě i moje řečičky, přibývalo. A děti? Hltali moje historky, sem tam i nějaký ten croissant navíc. No jo, v Paříži mi brzy jeden krám nestačil. Časem jsem otevřel pobočky po celé Francii a teď i po Evropě. No ale to už znáte. A ještě něco. V mých filiálkách šéfují lidé, kteří všichni bez výjimky prošli stejným školením, jako kdysi já v dědově krámku. To proto, aby věděli, jak to chodí u Jean-Pierrů. Firma Jean-Pierre zkrátka vyrostla. Je z ní, zdá se, charismatická značka. Provozujeme jednu z největších franšíz v Evropě. Co dělám dnes já, ptáte se? Pokud zrovna nejsem na cestách, trávím svůj čas na vesnici v domku mého dědy.